about spiritual health. Dnes ráno budeme více mluvit o duchovním zdraví. And as we begin, I'd like to suggest there's a great debate raging in society. A na úvod bych rád řekl, že ve společnosti dochází k takové diskuzi. It's here in the Czech Republic, it's in America, it's everywhere in the world. Je to tady v České republice, ve Spojených státech, všude ve světě. And the question is religion good or bad? A ta otázka zní, jestli je náboženství dobré nebo špatné. Some people say, well, oh yes, religion is very good. Někteří lidé říkají, ano, náboženství je velmi dobré. And they'll say, I love how Mother Teresa used to help people. Mother Teresa, the Catholic nun, they like people like Mother Teresa, they say. Jo, že se jim líbí to, jak matka Teresa se třeba stará o lidi. Other people will say, oh, I wish everyone were like the Dalai Lama. A někteří říkají, přeji si, aby všichni byli jako je Dalai Lama. But then other people will say religion's bad. A někteří lidé řeknou, no náboženství není dobré. They say people are killing themselves and they say it's for religion. Lidé se zabíjejí jeden druhého a říkají, že je to znak kvůli náboženství. So is religion good or bad? Takže je náboženství dobré nebo špatné? Well, regardless of what you think about organized religion, a nezávisle na tom, co si myslíte o zorganizovaném náboženství, every human being is a spiritual being. Každá lidská bytost je duchovní bytost. And the spiritual dimension has to do with meaning and purpose in life. A ta duchovní oblast, ten rozměr duchovní, má co do činění s významem a záměrem v životě. So even the atheist is spiritual in that he or she looks for meaning and purpose in their life. Tak dokonce i ateista je duchovní bytost a hledá význam a smysl života. So you might say, well, Dr. DeRose, you can't really tell us whether religion's good or bad. You don't have much credibility about that. A tak si můžete říct, no doktore DeRose, ty nám nemůžeš úplně říct, jestli je to náboženství dobré nebo špatné. Ty na to nemáš právo to takhle učit. But you say, since you're a physician, you might be able to answer this question: is religion good or bad for our health? Ale pokud jste lékařem, tak docela jednoznačně poznáte, jaký vliv nebo zdali je právě náboženství dobré nebo špatné pro naše zdraví. Dr. Steinke and I, we looked at this question in our book, 30 Days to Natural Blood Pressure Control. Dr. Steinke a já jsme se právě dívali tady na tuto oblast v naší knížce 30 dní k přirozenému krevnímu tlaku. And we spent a whole chapter looking at can religion and spirituality, can it help your health and your blood pressure? A věnovali jsme celou kapitolu právě této oblasti, zdali náboženství může pomoct vašemu zdraví nebo právě i krevnímu tlaku. So not only is there a chapter in the book, nejenom je to kapitola knížce, but we also did a presentation. Dr. Steinke, one of my co-authors of the book, and me, we worked together and present a lecture to people on this topic. A dokonce jsme vydali přednášky s doktorem Steinkem, který je můj kolega a spolupracujeme. A právě na tu oblast toho duchovního zdraví jsme vydali i přednášky. And if you're trying to learn more English, you can get our DVD at our website. A pokud se budete chtít naučit lépe anglicky, tak se můžete podívat tady na tyto internetové stránky, tam to najdete. So what about spirituality and health? Is there a connection? Tak jaké je spojení mezi zdravím a duchovností? So if you look at the research, if people are more involved with religion and spirituality, they get many benefits. Takže pokud se podíváte na výzkumy, tak lidé, kteří propojí zdraví s duchovním, tak z toho získávají mnoho pozitivních vlastností. They're more likely to take care of their health and exercise, eat right and not smoke. Mají větší sklon k tomu, aby měli správné návyky, to znamená, že můžou jíst správně, můžou se hýbat, méně kouřit. They function better physically. Fyzicky lépe fungují. Their quality of life is better. Dokonce kvalita jejich života je na lepší úrovni. Their mental health is better. Také mentální zdraví je lepší. If something bad happens and they're grieving, they lose a loved one, for example. A pokud se v jejich životě stane něco, co je zarmoutí, třeba ztratí někoho svého blízkého, they heal from grief quicker.
tak se z té bolesti, z toho zranění lépe uzdraví. If you spend more time with religious activities, going to church, Bible study, reflection, meditation, Pokud trávíte více času právě v těch náboženských aktivitách, ať už je to studium Bible nebo pravidelné navštěvování třeba církve nebo sboru, tak to právě taky zlepšuje zdraví. you're less likely to end up in a hospital. Jste méně náchylní, že skončíte v nemocnici. If you do go to the hospital, you're likely to get out quicker. A když už teda se stane, že se ocitnete v nemocnici, tak se rychleji uzdravíte. Your blood pressure will be lower. A váš krevní tlak bude nižší. Less cardiovascular disease, Budete mít méně kardiovaskulárních onemocnění and you'll live longer. a budete déle žít. Now, this is not my conclusions. To nejsou moje závěry. This is in the medical literature, this is the reference there of looking at all the research on this topic. To je podle zdravotního výzkumu a je to v podstatě všechno podložené vědecky. There's actually very specific research looking at blood pressure. A byl jeden výzkum, který se zaměřoval na zkoumání krevního tlaku. This is one of the research studies found that if you go to church regularly, your blood pressure will be better. A dokonce podle toho výzkumu bylo zjištěno, že když pravidelně navštěvujete církev, tak se váš krevní tlak je nižší. Pomáhá to krevnímu tlaku. Now some of you might say, well, I don't want to go to church. A někdo z vás může říct, no a já nechci chodit do církve. Well, there's good news for you too. Ale tady je pro vás taky dobrá zpráva. Because even though going to church helped lower blood pressure, Protože už i to samotné navštěvování, ať už sboru nebo nějaké církve, snižuje krevní tlak. even more important for your blood pressure was your personal importance of religion. A je to ještě důležitější i pro vaše osobní zdraví, ten osobní vztah, ten osobní náboženský vztah s Pánem Bohem. So if you're having your own spiritual life, Když máte svůj vlastní duchovní život, as far as your blood pressure, that can help you more than just going to church. tak vám to pomůže, ale nejenom právě to samotné chození. So what do you think the best thing to do would be? Tak co si myslíte, že je úplně to nejlepší věcí dělat? Yeah, do both. Samozřejmě, obojí. Yeah, have your own spiritual focus and also attend. Mít svůj vlastní osobní duchovní život, ale také navštěvovat místo, kde můžete společně vyznávat nebo uctívat Pána Boha. Now this is another study in the research literature. Tady je další výzkum. This is a study from Dr. Koenig. He's one of the most famous researchers on this topic. Takže tady je studie doktora Koeniga a ten je právě nejznámější výzkumník tady v této oblasti. They studied over 4,000 men and women over 64. Takže oni dělali studii na skoro 4 000 mužích a ženách, kteří měli více než 64 let. The people that prayed and studied the Bible daily had the lowest blood pressures. A lidé, kteří se každý den modlili a četli Biblii, studovali Biblii, tak měli nejnižší krevní tlak. But you say, well, then we should just, it's whatever religion you are, whatever spirituality you have, let's do that, it's good for our blood pressure. A tak si někdo může říct, no tak můžeme cokoliv vyznávat, jakékoliv náboženství, můžeme kdekoliv chodit a budeme mít nízký krevní tlak, je to v podstatě jedno. But it's not that simple. Ale není to tak jednoduché. Dr. Koenig and another researcher looked at 3,200 studies on spirituality and health. A v podstatě ten doktor Koenig ještě zkoumal asi dalších 3200 studií na téma duchovnost a zdraví. And they found that of those over 3,000 studies, 63 specifically looked at blood pressure. A v podstatě zjistil, že z těch 3200 studií 63 studií dokazuje to propojení mezi náboženstvím a krevním tlakem. And when they looked at those 63 papers, the majority, 57%, showed more religion and spirituality, lower blood pressure. A když to tak zkoumal, tak zjistil, že 57% z těch 63 výzkumů ukazoval, že čím větší bylo náboženství a ta duchovnost, tak tím nižší byl vysoký krevní tlak. But they found something surprising. Ale pak došlo k něčemu překvapivému. Some of the people that were more spiritual
they had worse blood pressure. Ale někteří lidé, kteří byli duchovní, velmi duchovní, tak měli vyšší krevní tlak. So, what's going on here? Tak co se tady děje? Well, Dr. Koenig looked at this, Doktor Koenig se na to díval and they found that there's certain kind of spirituality, certain kind of religion that hurts your health. a zjistil, že existuje určitý druh náboženství nebo duchovností a určitý druh právě toho náboženství, který právě naopak zhoršuje zdraví nebo zhoršuje krevní tlak. And they found that people that have a spirituality where they don't believe that God is close to them, that God has left them, that's bad for their health. Že existují lidé, kteří přemýšlí duchovním způsobem, ale mají takhle přemýšlí o Bohu, že si říkají, jestli Pán Bůh je vůbec s nimi, že je třeba opustil, že je ponechal. If you don't believe that there's a God who loves you, that's a spirituality that hurts your health. A pokud nevěříte v Boha, který vás miluje, tak máte duchovnost, která vás zraňuje, která zhoršuje zdraví. Or if you think the devil is in charge of everything happening in your life, not God, then that's bad for your A health. taky, co je špatné pro vaše zdraví, pokud věříte, že to, co se vám v životě stalo, tak to způsobil ďábel. A že Pán Bůh nepůsobí v vašem životě, ale že to dělal Satan. So it seemed to Dr. Steinke and I, when we were writing our book, A tak když já s doktorem Steinkem jsme psali naši knihu, that you can't just tell people, be more spiritual. nemůžete lidem říct jednoduše jenom, no, buďte více duchovní. Just go to any church or temple or any worship place. Choďte do jakéhokoliv sboru, do jakékoliv církve nebo do nějakého chrámu. Because some spirituality can lower your blood pressure. Protože určitě nějaká ta duchovnost, náboženství vám může snížit krevní tlak, But other types of spirituality can raise it. ale naopak jiný typ náboženství vám může ten krevní tlak zvednout. So we ask, what kind of spiritual principles can give the healthy spirituality to people regardless of their background? Takže jsme zkoumali, jaké to duchovní zaměření vám může zlepšit zdraví nebo i snížit tlak, nehledě na to, z jakého prostředí pocházíte. What spiritual principles could help the agnostic? Jaké duchovní principy by mohly pomoct i lidem, kteří neví, zdali Pán Bůh existuje, kteří pochybují o něm? What spiritual principles could help the atheist? Jaké duchovní principy by mohly pomoct i ateistům? What would help the Christian and the Muslim and the Buddhist? Co by pomohlo ateistům, muslimům, buddhistům? We came to believe that there are eight principles that especially speak to people regardless of what their background is. Zjistili jsme, že existuje 8 principů, které jsou pro lidi a jsou platné pro všechny, nezávisle na tom, z jakého duchovního prostředí pochází. And these 8 principles are found in the Sermon on the Mount by Jesus. A těch 8 principů nacházíme v kázání Pana Ježíše na hoře blahoslavenství. And it doesn't matter for the sake of our discussion whether you believe like me that Jesus was the divine Son of God. A nehledě na to, jak tomu věříte, jestli tomu třeba věříte jako já, že Pán Ježíš byl synem Božím, or you just think he was a good teacher. a nebo si myslíte, že byl pouze dobrým učitelem. For our discussion today, that's not the issue. Dneska v podstatě to není důležité pro naši diskuzi dnes. But I'm suggesting that these principles that Jesus spoke Ale myslím si, že právě tady ty principy, o kterých Pán Ježíš mluvil, are actually life-changing principles regardless of your spiritual background. jsou to principy, které mění život, nehledě na to, co vyznáváte. They will lower your blood pressure. Sníží váš krevní tlak. They will help you get along better with your family. Pomůžou vám také lépe vycházet s vaší rodinou. They will help you get along better with the people you work with. A také vám pomůžou lépe jednat nebo zacházet s lidmi, s kterými pracujete. They will make your marriage and your family better. A také zlepší vaše manželství, vaše vztahy v rodině. Now, do you have a Czech Bible with you? Yes. Why don't you just read Matthew 5:3-12 in Czech? So tell them you'll read it in Czech. It's here in English if someone wants to see the English. Okay. Takže přečtu z Matouše 5. kapitoly 3. až 12. verš. Blaze chudým v duchu, protože jejich je království nebeské. Blaze těm, kteří pláčou, protože oni budou potěšeni.
Blaze tichým, protože oni dostanou zemi za dědictví. Blaze těm, kteří hladoví a žízní po spravedlnosti, protože oni budou nasyceni. Blaze milosrdným, protože oni dojdou milosrdenství. Blaze těm, kdo mají čisté srdce, protože oni uzří Boha. Blaze těm, kteří působí pokoj, protože oni budou nazváni syny božími. Blaze těm, kdo jsou pronásledováni pro spravedlnost, protože jejich je království nebeské. Blaze vám, když vás budou tupit a pronásledovat, ale živě mluvit proti vám všechno zlé kvůli mně. Radujte se a jásejte, protože máte hojnou odměnu v nebesích. Stejně pronásledovali i proroky, kteří byli před vámi. So, I'd like to suggest to you why we're going to look very carefully at these Beatitudes in our next several studies together. Takže bych navrhl, že bychom se postupně během následujících našich setkání věnovali jednotlivým principům tady těchto požehnání. Because these principles apply across faith traditions. Protože tyto principy přesahují jakékoliv tradice náboženství. They will help you cope with stress better. Také vám pomůžou lépe zvládat stres. And they're not dealing with rules, they're dealing with principles. A oni se nezabývají určitými pravidly, ale principy. Remember I told you yesterday God was especially interested in relationship. Pamatujete, včera jsem vám říkal, že Pán Bůh se zvláště zajímá o vztahy. And these 8 principles tell us how to have better relationships. A těchto 8 principů nám naznačuje a říká, jak mít lepší vztahy. So in our next studies we're going to take a specific approach to each of the Beatitudes. Takže v těch následujících setkáních se budeme zabývat každým jednotlivým požehnáním. We're going to take each of those principles and we'll summarize it in just one or a few words. A vždycky si vezmeme každý ten princip a pak to zhodnotíme těmi slovy. Then I'll explain to you a little bit what the listeners of Jesus heard when Jesus spoke those words. What were they thinking? What was going on in their mind? Také vám řeknu, co v podstatě, co si mysleli, jak odebírali Ježíšova slova posluchači v té době, když jim to Pán Bůh říkal. And then we'll look at the medical research showing the practical significance of that beatitude today. A pak se podíváme na vědecké nebo zdravotnické výzkumy, jaký to má vliv na naše zdraví dneska. So here's the summary of those 8 principles. Takže tady je to tak shrnuto těch 8 principů. So the first one is to be humble. První princip je buď pokorný. The second one is to acknowledge your pain. Druhý princip znamená uvědomit si, uznat svoji bolest. See, a lot of people deny it when they're hurting, but if we acknowledge our pain, we can make progress. Hodně lidí tu svoji bolest se snaží nějakým způsobem zakrýt nebo nepřiznat, nebo to nějak obejít, ale důležité je si tu bolest uvědomit a vyznat ji, nebo nejen vyznat, ale uvědomit si. The third principle is to submit. Třetí princip je podřídit se, poddat se. The fourth principle is to aspire, long for something better. Ten čtvrtý znamená jakoby toužit po něčem lepším, toužit po něčem víc. The fifth principle is to forgive. Pátý princip znamená odpustit. The sixth principle is not to compromise. Šestý princip znamená nedělat kompromisy. Then the seventh is to mediate or to make things right between people. Be a peacemaker. Aha, a sedmý princip znamená mít vztahy v pořádku nebo urovnat vztahy mezi lidmi, být takovým člověkem, který působí pokoj. And the eighth principle is to persist. A osmý princip znamená vytrvat. So we are going to study each one of these in some detail in our future lessons. A v těch následujících našich setkáních budeme každý ten princip studovat a zabývat se více do hloubky. So that is the end of our overview presentation for this morning. We'll go into detail with these beginning tomorrow morning. Takže zítra ráno začneme zabývat těmi jednotlivými principy. Dneska to byl jenom takový přehled.
Do you have any questions before we finish? A než skončíme, máte nějaké otázky? If you look at this list, could you see how this would help you in dealing with other people? Když se díváte na seznam tady těch principů, tak vidíte, že vám to může pomoct ve vztazích s lidmi? Mě napadá otázka, existují druhy náboženství, které jsou zaměřeny na sebe. Je to náboženství, ale je to hledání v sobě, povolání do východní náboženství. A otázka je, jestli takovýto typ náboženství může nějak prospívat. Roman is asking, there are some kinds of religions, and some religions are focused on, on ourselves. That we somehow look inside us, and we are thinking about us. It's about selfishness. And he's asking if this kind of religion can help. Well, that's actually part of the point, and that is the true principles are actually outward focused on relationships. So if you look at these principles, you can see that many of them involve an outward focus on relationship. Why don't you translate that first? Yes, takže spíš třeba tady to náboženství nebo tady ty principy 8 pojednávají o tom, že člověk jakoby musí ven. Je to zaměřeno na vztahy, kdy člověk musí sám ze sebe něco vynaložit a není to jakoby soustředěno na samého sebe, ale na lidi, kteří jsou s námi okolo nás. Even though some of these religions or religious practices may help on certain levels. I když některé náboženství můžou pomoct člověku do určité úrovně, do určité roviny. What I would say from the research, the most powerful principles are ones that involve social connectedness and being in harmony with other people and in harmony with God. Ale podle zdravotních výzkumů bylo zjištěno, že opravdu nejlepší principy jsou takové, které vlastně podporují to sociální, ty mezilidské vztahy, že je člověk jakoby v souladu s tím, jo, že jde jakoby k lidem a také, že je v souladu s Pánem Bohem. I'll tell you something very interesting that relates to this. A řeknu vám něco velmi zajímavého, co s tím souvisí. Have any of you heard the name of Dean Ornish? Slyšeli jste někdy jméno doktora Deana Ornishe? Dr. Dean Ornish? Few of you? Dr. Ornish worked with a team of researchers in California. Dr. Ornish pracoval s výzkumníky v Kalifornii. And they showed that they could reverse blockages in arteries. A oni zjistili, že můžou zvrátit ucpané cévy. They could clean arteries out. Můžou vyčistit cévy, arterie, without using any medication. Aniž by použili jakékoliv léky. And they used a program very much like New Start. A použili program, který je velmi podobný New Startu. But they weren't Christians. Ale oni nebyli křesťany. So they didn't have a Christian spirituality. Takže oni neměli křesťanskou duchovnost. But they believed it was very important to have group support, social support. Ale oni věřili v to, že je velice důležité mít skupinu lidí, kteří vás podpoří. And they had a spiritual component. A že mezi tím je nějaká duchovní složka. And when Dr. Ornish was writing about what he thought was the most powerful about his program. A v podstatě on pak napsal, co bylo nejmocnější právě v tom programu. He talked about the power of love. On mluvil o lásce, o moci lásky. So why I give that illustration is because even though Ornish is not a religious man. Takže co se tím snažím říct je, že i když doktor Ornish není náboženský člověk, he's very in touch with spiritual principles. Ale velmi pracuje úzce s duchovními principy. And he realizes the great spiritual principle that helps to heal is the power of love. A uvědomil si velmi důležitý princip duchovní, že opravdu jako v lásce je moc, že princip moci lásky. I don't know Dr. Ornish personally. Já neznám doktora Ornishe osobně. But I wonder if he understands that the Bible teaches the great principle of God is love.
nevím a zajímalo by mě, zdali on si je vědom toho, že v podstatě Bible je kniha, která učí právě o té lásce Boží, plná moci lásky. And I would say most people that don't like religions, A většina lidí, kteří nemají rádi náboženství, it's because religions, even Christian religions, many times have not shown a God of love. protože častokrát náboženství a dokonce i křesťanská náboženství neukazují na Pána Boha, který je Bohem lásky. So we'll see in these principles their evidence of God's love for us, Takže v těchto 8 principech uvidíme důkaz Boží lásky k nám, but he also gives us practical things that can help us love other people and get along together. ale tyto principy nám tady ukážou i konkrétní praktické kroky, jak milovat své bližní více. Any other questions? Nějaké další otázky? Já bych měl ještě jednu otázku. Jestli v rámci těchto 8 principů také bude probírán stres management, anebo jestli na to bude zvláštní přednášky. He's asking if during speaking about those 8 principles, there will be also stress management in this, or it will be part of another presentation. The answer is both. Odpověď je obojí, i to, i to. Yeah, so these principles are very powerful in helping with stress. Tady tyto principy jsou velmi mocné k zvládání, k pomoci zvládání stresu. But we also will look at stress specifically and some other dimensions. You'll see how they interrelate. Ale taky se jednotlivě podíváme na ten stres a uvidíte, jak jedno s druhým spolu souvisí.